Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a po delší době je to nějaký kecací video, což je pro mě teda upřímně docela náročný, protože prostě už je to nezvyk jako promlouvat do toho mobilu a je to hrozně divný a úplně, jestli bych nějak jako působila divně, tak se omlouvám, je to fakt špatný, ale nějak to přežijem. Takže už se asi vrhneme na video. Nejdřív to budete mít teda záběry z dřívejška, nějaký 2-3 věci tuším. A potom se vrhneme na haul Equiservisu, kde jsem včera byla s tátou, v Rudný jsme byli. A potom ještě z dneška, co jsem si šla vyzvednout. No, takže tak. A já teda už nebudu nějak obkecávat a jo, ještě jedna věc. Rozhodně nepište nějaký závistivý a prostě takový ty komentáře typu ty se tím jenom chlubíš a podobně. Berte to opět jako jenom takovou aktualitu. No a ještě jsem chtěla říct, že jsem si všechno platila, myslím, sama, teď co jsem kupovala. A nic mi nekupovali rodiče, takže prosím nepište tam nic jako typu jsi rozmazlená a podobný parády. Takže už jdeme na video a já doufám, že se užijete. Mám tady dneska teda jenom 2 věci a zbytek vám ukážu asi zase jako postupně se to bude natáčet, tak jak to budu kupovat. První věc, kterou tady mám, je tahle kotonka od Eskadronu. První věc, kterou tady mám, je tahle kotonka od Eskadronu, která je teda v barvě Choco Chip, tuším. A je teda skoro nová. Když se podíváte, já vám zase pak dám zblížený záběry a fotku na koni, nebo video na koni, jak vypadá. A je teda ve velikosti VS a já nevím, co bych víc ke kotonce řekla, protože já mám asi nejradši ze všech deček, takže prostě kotonka. Druhá věc, kterou tady mám, je balíček a v něm je teda od jedné paní by měla být bederka. Tak. Jinak, je teda růžová, ale mě to nějak nevadí, protože jsem potřebovala narychlo sehnat bederku, kterou bych mohla používat na výšťky a potřebovala jsem nepromokavou a nechtěla jsem úplně nějakou extrémně drahou. Takže právě jsem zahlídla na Bazoši, tuším, inzerát, že paní prodává bederku ve 135, což je naše velikost, a tak jsem se rozhodla, že si ji teda vezmu. Nejdřív teda byla původně rezervovaná, ale díky bohu se odrezervovala a tak ji teda teď máme my. Takže já vám ukážu. Je teda trochu chlupatá, ale tak to nevadí. A vypadá teda takto. Jako to asi bederka. A je teda od tady ty značky, vůbec netuším, co to je za značku. A je teda nádherná, má tady i to na ocásek a jinou cedulku už to asi nenajdu. Já ji teda ještě budu čistit, aby byla čistá, ale je teda krásná a hlavně důležité je, že nepromokne. Takže tak. A to je teda pro dnešek všechno. První věc, kterou tady mám z Equiservisu, je tenhle ten Magic Brush. Dá se říct, jakože, on to není Magic Brush, ale prostě něco jako Magic Brush. Hypotonic Multi Brush. No. Z Equiservisu úplně obyčejný tmavě modrý. Nám už ten s tou vláčkou trošku jako odchází, tak jsem se rozhodla pro koupi novýho. Jo a spadlo mi to. A všechny odkazy na věci budete mít v popisku, plus to, co jsem nekupovala třeba z obchodu, budete tam mít odkaz na tu skupinu, kde jsem to koupila, protože to je Facebook skupina, chápeme. A jdeme dál. Jo. Další věc. Mně tu něco chybí. Další věc, kterou tady mám, je tenhle skokový bičík od Flaku, protože ten, co jsem měla, se mi zlomil. Takže jsem pořídila nový. A je hezký, má dobrý tady to chápeme. Rukojeť. Má dobrou rukojeť. Wingardium Leviosa. Nejde mi to. Další věc, kterou jsem tam koupila, jsou tyhle podkolenky od HV Pola. Já tyhle podkolenky naprosto zbožňuju, protože jsou fakt jako krásný.
pohodlný a hlavně dlouho vydrží. Já mám jedny už 2 roky, tahám je skoro furt a prostě jsou takový opelichaný, jo, ale prostě držej, takže super. A vlastně vybrala jsem si tyhle takový čokoládovo-bílo-hnědý a ta barva se mi hrozně líbila. A vlastně doufala jsem, že tam budou v mojí velikosti, protože jsem je viděla poprvé ve 39 až 40 a já mám 38, ne? Tak jako šlo by to asi nějak, bych to jako zvládla, že? Ale doufala jsem, že tam někdo budou zastrčený vzadu a byli, takže dobrý. A poslední věc, kterou mám z Equiservisu, je hlávka pro falka. Původně jsem chtěla jinou, chtěla jsem modrou s beránkem, ale pak jsem koukala na cedulku a ono to bylo X-full. No, takže jsem vybrala tu nádhernou oranžovou Niky, na kterou jsem už jednou koukala, ale říkala jsem si, je holčičí, taková prostě Niky kolekce, tak to prostě nebudu brát. Jenomže ona tam byla na slevě a to prostě nešlo odolat, protože je fakt krásná. A tak jsem ji teda vzala, i když hlavně jakoby bude i teďka na focení v pátek. A je fakt krásná a těším se, až ji moji vyzkouším. A myslím si, že mu bude i slušet. Sice je to taková trochu holčičí barva, ale tak jemu je to jedno. To by bylo teda všechno z Equiservisu a teď se teda vrhnu na to, pro co jsem si dneska jela. A já se z toho teda upřímně hrozně nadšená, protože je to naprosto boží. A už se těším, až to bude mít fale na sobě a všechno nafotím a chápete prostě všechno. A mě dneska fakt šibe, fakt se omlouvám, ale to je prostě tím, jak jsem mohla natáčet. Chápeme. Takže první věc z té části jsou tyhle Escadron bandáže. Jsou teda z kolekce Next Generation a řekla bych, že to bylo nějak 2015, 2016. Prostě taková ta srdíčková kolekce, jestli víte. Někdo, kdo se v tom vyzná, určitě ví. A jsou teda nádherný, jsou teda flízový a jsou i dost dlouhý, takže jsem zvědavá, jak se mi je povede namotat. No a s tím souvisí další věc a to je toto. Proto jsem si též jela a je to tahle nádherná čelenka. Je fakt krásná a úplně se hodí barevně k tomu. A vlastně je to teda nějaká od Veronik, vůbec nevím, co to je za značku. V čelenkách já osobně se bohužel nevyznám, takže fakt nevím, ale je fakt krásná a jsem zvědavá, jestli bude Falenovi slušet. A ano, bude velice šťastný z toho, že vypadá jak holčička. A poslední věc, a to je asi jako ta nejdůležitější a nejvíc krásná věc, kterou tady mám. A je to tahle nádherná kotonka, která vlastně ladí k té čelence i k těm bandážím a jak vidíte, z téhle kolekce to je. Z určitě všichni znáte. A je fakt krásná a ta barva je úplně úžasná a je skoro nová, prostě vypadá jak nová. Takže jsem z toho úplně nadšená a úplně, Tak a to už by bylo teda všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, že dáte like, i když jsem dneska byla taková trochu ukecaná a překecaná a už to má 6 minut. Nevadí. Tak doufám, že se vám to i přesto líbilo a u dalšího videa.